Martin Hála, více než polovinou diváků zvolen hráčem dnešního utkání. Martine, upřímně, máte z té ceny radost? Radši bych vyměnil za 3 body, jako samozřejmě potěší to každého hráče, ale pro nás by byly důležitější 3 body než nějaká trofej pro mě. Zastavil bych se u toho pozitivnějšího momentu, to je vaše 6. branka v této sezóně. Ta standardka byla ušitá přímo na Baník? Tak my jsme viděli, že to tam špatně brání, že už tam měli z toho jakoby šance soupeři a připravili jsme to vlastně trenér Milan Kerbo s staršíma trenérama, my si to připravili přímo na tenhle zápas na mě a vyšlo to dokonale. No. Jak daleko jste byl té situace, po které byl vyloučen váš kolega Pavel Živčák? Jak jsem byl daleko? Jak jste byl daleko? 10 metrů. Váš názor? Nebudu se vyjadřovat tomu, to je tady video. Tak se zeptám, co bylo náročnější, Mladá Boleslav v 10 nebo Baník Ostrava? Tohle bylo něco jiného, protože my jsme byli jasně lepší, my jsme Baník přehrávali do té doby, než jsme dostali červenou kartu, jsme měli zápas prostě jednoznačně v režii. Boleslav nás trošku tlačila, takže v tomhle to bylo něco jiného, že do té doby my jsme prostě Baník do ničeho víceméně nepustili. Takže to berete spíš pozitivně, co si můžete z tohoto zápasu odnést? Tak samozřejmě určitě tam byly většina pozitiv, samozřejmě ta červená karta nás potom jakoby ovlivnila v tom, že jsme se museli bránit a nakonec to dopadlo tak, že prostě máme bod. No.